Čárlíku, to se hezky už tady vyřejváš na sluníčku, viď? No to je pěkně. No jo, vy ty barusko naše. No jo, už je teplej pískovec, no ale není ještě tolik, kamaráde. Ale už se ti to líbí takhle se tady vykulovat, viď? Ty náš chlapíku, hodnej seš, viď? Tak, dobrý den, přátelé. Máme dneska 19. března 2024. A prosím vás pěkně, když to řeknu takhle, masakra, masakra, masakra. Prosím vás pěkně, dneska jenom nakrátko, kvůli té teplotě, včera bylo minus 8, to jsme dávali info, díky za veškerý zprávy do WhatsAppu, do Messengeru, do komentářů, kde kdo jste, jakou teplotku měl. U mě dneska naprosto na pohodu, protože se z večera zatáhlo, takže bylo tady 1,5 pod nulou, jo, víc to nedalo. A dneska už nehlásí, že by to mělo být nějaký krutý, takže doufujeme, že to máme za sebou. Ale ta osmička ta padla pěkně, ale dneska jako úplně super. Tak, to by bylo tohleto. A prosím vás pěkně. Já jsem o víkendu jsem měl jet do Přibic na Moravu, protože jeden kolega tam chtěl si prostě nakoupit nějaký palmičky, jo, takže jsem se tam měl nějakým způsobem vydat s ním, ale prostě z časových důvodů to nevyšlo, jo. Takže kolega se teď u mě stavoval a já teda musím strašně, strašně moc poděkovat, protože kluci byli, jak se říká, když to řeknu takhle, jak tajemný hrad v Karpatech. No přátelé, pojďte se mnou, já vám to prostě musím ukázat nahned prostě, protože to jsem zas toho ku vytržení a teď už tady opravdu nezapalujeme celé Česko, ale teď už i přes to Slovensko budeme moct postupovat dál. Pojďte se přátelé se mnou podívat, co mě kluci poslali z exotické zahrady z Přibys, přátelé. Jo, tady ještě jasně vidíte, ať zapalmuješ celé Česko a Slovensko, dárek Mirek a Jirka. Jo, přátelé, takže takovýhle klacek mě tady přátelé čeká. Nebo macek, když to takhle řeknu, jako jo, a musím se na to vrhnout a hned ho chci sadit prostě, jo. Takže Jirko, Miro, strašně moc vám děkuju, strašně moc si toho vážím. Samozřejmě, že tu palmu budu střežit jak oko v hlavě, to je samozřejmě, jako jo, a vybíral jsem místo už tamhle na tu vzpomínanou Galicii od Libora, která už je tady pár dní přijela. Jo, teď teda musím vybírat ještě další místo, jo. Ale 100% ho vyberu, jako jo. Kluci, moc ještě jednou moc děkuju, moc si toho vážím, jo. Ještě mimo jiné teda kluci přátelé mě poslali, ale to si necháme na jiný video, mám tamhle od kluku poslanou křížovku, za ní jsem taky rád, zatím ani nebudu říkat, co je to za křížovku, na to uděláme další video, protože to je další velice sběratelský kousek, takže necháme zatím taky kousek překvapení. Takže přátelé, já se na to půjdu vrhnout. Ještě jednou Jirko, Míro, strašně moc děkuju, moc si toho vážím a hned se jdu do ní vrhnout, ať už tady teda holka stojí. Jo? Takže přátelé, je tady připravená a tady je náš slogan všech dobrých palmářů, ať zapalmuješ celé Česko a Slovensko. Mirek, Jirka, dárek, děkuju pěkně. A vy to přátelé, všichni zapalmujte se mnou nebo s náma. Jo? Je to pecka. Přátelé, já jdu do toho, jdu sázet. Tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, jak je na té palmě napsáno, ať zapalmujem celé Česko-Slovensko, mějte se zatím, ahoj. A Jirko, Miro, ještě jednou moc děkuju kluci a těším se k vám do Přibys taky, určitě dorazíme. Mějte se, zatím ahoj. Čárlíku, řeknou palmářům taky ahoj, všem dobrým palmářům a všem dobrým prodejcům. Od těch špatných odrázá i Čárlík jako, taky se takový tady nějaký najdou, tam bychom si nekoupili vůbec nic jako, velkým obloukem takovýhle prodejce špatným obcházet. Přátelé, mějte se, zatím ahoj. A kluci, ještě jednou díky.